Po zhlédnutí Marvels, kde jediné, co z toho filmu bylo dobré, byla potitulková scéna, jsem si položil otázku. Co se sakra s Marvelem stalo? Proč vznikají tyhle filmy jako Marvels a seriály jako Miss Marvel, které nikoho nezajímají? No a přesně na to se podíváme v tomhle videu. Je sice pravda, že natáčím hlavně videa o hrách, ale řekl jsem si, že by nebylo špatný zabrouzdat i do světa filmů a seriálů. Protože to jsou světy, kterými jsou minimálně stejně blízké a vím o nich první poslední. Začal bych asi tím, že bych se kouknul na všechny projekty od Avengers Endgame až po teď a podíváme se i na chystané a oznámené projekty. Po Avengers Endgame začalo Disney rozjíždět svoji streamovací platformu, a to Disney+, což sebou neslo i příležitost dělat Marvel seriály. No a tak jsme dostali Lokiho, Co kdyby, WandaVision a podobně. A právě tyhle tři zmiňovaný, plus teda ještě Moon Knight, jsou ty nejlepší seriály od Marvelu, co jsme dostali. Seriály jako Falcon a Winter Soldier, Tajná invaze a pak i Hawkeye byly těžký průměr. No a She-Hulk a Miss Marvel byl rovnou těžký průser. Dokonce takovej, že dodnes je Miss Marvel nejméně sledovaný seriál na celém Disney+. No a co se týče filmů, tak tam je to jak na houpačce. Jednou vyjde dobrý film a pak ho následuje velice průměrný film. Z těch lepších bych určitě zmínil Spider-Maní filmy, Shang-Chi a Strážce galaxie 3. Já osobně bych tam ještě přidal Doktora Strange v Mnoho vesmíru šílenství a Ant-Mana Quantum Mania. Já vím, že tyhle dva filmy nejsou ty nejlepší, ale mně se ty filmy líbily hlavně z toho důvodu, že si krásně připravili půdu na Avengers 5 Kang Dynasty a Avengers 6 Secret Wars. A pak tu máme zase ty průsery, jako Black Panther, Wakanda nech žije, Thor, Láska a hrom a teď právě běžící v kinech Marvels, které je na tom tak špatně, že to je nejhorší film v historii MCU, co se návštěvnosti v kinech týče. Na co ale nemusíte do kina, abyste to viděli, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát tlačítko odběr a další video vám už neunikne. A i ten like obrovsky pomůže. No a co nás teda čeká dál? Na konci roku, a to konkrétně 22. prosince, se dočkáme druhé řady Co kdyby, která bude mít 9 dílů a bude vycházet každý den nový díl. A pokud bude druhá sezóna stejně dobrá jako první, tak bych řekl, že se máme opravdu na co těšit. Pár dnů na to nás čeká další seriál, a to seriál Echo, který se bude zaměřovat na adoptovanou dceru Kingpina. Tady si úplně nejsem jistý, jak tohle dopadne, řekl bych, že to bude kvalitama někde jako Hawkeye, takže zhruba tak nějak průměr. Ani špatný, ale ani vyloženě dobrý. Zároveň někdy začátkem roku bychom se měli dočkat pokračování animovaných X-Menů z 90. let. Série by měla začít tam, kde před více jak 25 lety skončila, takže pokud jste stejně jako já ten seriál v dětství zbožňovali, mám pro vás dobrou zprávu, protože se dočkáme pokračování. Následně na to by nás měl čekat Deadpool 3, který by nás měl vzít na cestu multivesmírem Fox filmů. Doufejme, že film odvede lepší práci než Doctor Strange 2. No a na konci roku 2024 by nás měl čekat seriál Agatha Deníky Darkholdu. A tady zase naprosto nevím, proč se do toho seriálu pouštějí. Agatha byla fajn ve WandaVision, ale určitě ne natolik, aby jí dali vlastní seriál. Další podobný příklad je seriál Ironheart. Pamatujete si tu holku z Black Panthera 2? Tu, co měla mechanický oblek? Ne? Prostě ten Iron Man z Vyše. Už víte? Pecka. Tak tohle dostane vlastní seriál. Jako vážně? Zase nechci říct, že nás čekají jen projekty, které budou pravděpodobně hrozný, ale minimálně tyhle ty dva seriály tomu nasvědčujou. A myslím si, že Kapitán Amerika 4 by mohl být fajn, že Fantastická čtyřka bude fantastická, Thunderbolts by mohl být taky fajn, což jsou takový temný Avengers, i Armor Wars, Daredevil, Marvel Zombies a Vision Quest budou pravděpodobně fajn. A myslím si, že oba Avengers filmy budou super. Ale vždycky, když je nějaký takovýhle projekt, který je super, tak mezi tím vydají s prominutím nějaký totální bullshit typu Marvels. Poslední půl rok je toho dokonalým příkladem. Když jsme teď měli naprosto boží druhou sérii Lokiho, pak jsme dostali propadák Marvels a na Vánoce dostaneme druhou sérii Co kdyby, která bude pravděpodobně boží. No a pak dostaneme seriál Echo a takhle pořád dokola a dokola. Co ale s tím?
Kdyby se Marvel nezaměřoval na nezajímavý postavy jako třeba Miss Marvel, kterou všude cpou jenom kvůli tomu, že to je indická holka, aby si mohli odškrtnout poličko diverzity, bylo by to lepší. Miss Marvel je dokonce tak nezajímavá postava, že už po několikátý byly zrušený komiksy s ní, protože je nikdo nekupoval. A přesto jí cpou všude. Do her, seriálů a teď i do filmů. A mně nejde ani o to, že to je holka, to je mi naprosto jedno. Jedny z nejlepších Marvel hrdinů jsou ženský. A to postavy jako třeba Storm, Jean Grey nebo Elektra. Jenže rozdíl je ten, že tyhle postavy jsou napsané dobře a jsou zajímavý. Tím chci zkrátka a dobře říct, že kdyby se Marvel zaměřil na postavy, které jsou opravdu zajímavé jako Ghost Rider, Black Bolt, Nova a tak podobně, bylo by to daleko lepší. Nebo aspoň rozšiřovali už nám známé postavy. Například Shang-Chi by se měl objevit až ve filmu Avengers Kang Dynasty. To samé Moon Knight. Těch postav, co Marvel za poslední roky představil, je mraky. A kdyby se víc zaměřili na jejich příběh a dali nám třeba menší Avengers film, kde by se právě tyhle postavy spojily, bylo by to daleko lepší. A jen tak mimochodem, první Avengers vyšly po 5 filmech. Druhý Avengers Age of Ultron vyšly po 4 filmech, Infinity War po 8 filmech a Avengers 5 Kang Dynasty má vyjít po 16 filmech a 15 seriálech. Což mi přijde jako extrémně moc a upřímně doufám, že se v tom nějak zorientujou a že Avengers 5 a 6 budou vyústěním všech těchto projektů. Protože já mám teď tolik otázek, tolik věcí mi není jasný, co se týče mnoho vesmíru, co se týče jednotlivých příběhů a naprosto vůbec nevím, jak to chtějí uzavřít. Každopádně já doufám, že na konci to všechno do sebe hezky zapadne. Abych to teda nějak zhrnul, kdyby se Marvel zaměřil více na zajímavé postavy, které už známe a na příběh multivesmíru, bylo by to úplně nejlepší. A projekty jako Marvels, Miss Marvel, She-Hulk jsou jen ztráta času a peněz. Obzvlášť, když Marvels stálo skoro 300 milionů dolarů. Což je mimochodem více než první Avengers film. A jak asi tušíte, tak se Marvels těžko vyrovná kvalitou filmu jako Avengers. Každopádně by mě zajímalo, co si tady o tom myslíte vy. Souhlasíte s tím, že spousta Marvel projektů je v poslední době opravdu bídných? Nebo se vám líbí všechno, co vydávají? Zároveň by mě zajímalo, jestli byste chtěli vidět další takovéhle videa, kde se nebudu věnovat jenom hrám. Tohle všechno a mnohem víc bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry a tak dále, však to sakra všichni znáte. Děkuju moc, jste naprosto boží, mějte se krásně, užívejte se zbytek dne a zatím čus. Ends now!